Strana 4, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle vzoru se stavte příklady a vypočítejte je. No, vzor, no to je asi cvičení A. Takže co tady vidím? Vidím tady nějaký celek 987 rozdělený na dvě části, na neznámou část a známou část. A já bych asi rád věděl, kolik je ta neznámá část. Takže si nejdříve složím ten příklad, tak jak tady je, neznámá část plus známá část dává dohromady celek. No a teďka to uděláme jednoduše. Od toho celku ubereme, kdyby to bylo prkno, uřízneme, to, co známe, no a zbyde nám to, co neznáme. Tak, jenže, aby jsme to věděli, to musíme vypočítat. 987 minus, a teďka postupně, minus 400, 587 minus 50, 537, a ještě minus 5, 532. Tak, celek, známá, neznámá. Nejdříve se stavíme k tomuhle příklad. 132, Plus neznámá část, získáváme známou. Získáváme celek 768. Tak. A teďka jako tady, od toho celku 768, ubereme tu známou část, 132, a zůstane nám neznámá. Tak ale vypočítat. 768 minus 100. 668 minus 36, a ještě minus 2. 636. 636. Tak, Ačko, Bčko jsem ukázal, teďka máte tušku papír, chuť počítat, takže si přerušte video a za chvíli se opuste, ale až bude všechno u vás vypočítáno. Tak prosím, teď. No a kdo si nyní zapnul video, má vypočítané příklady, tak pojďme se podívat na řešení. Já si nejdřív zkontroluji to svoje, tak to mám dobře. A jak jste počítali vy? Od toho celku jste ubrali známou část a tady vám vyšlo 321? Hmm. Dobrý. A tady od celku jste ubrali tuhle tu známou část a vyšlo vám 441? No tak paráda, to jste teda dobrý. Fajn, další zlepšení v pamětném počítání do 1000.